Vítám vás u 5. dne a dnes se zaměříme na bederní páteř a pánev. Pojďte se položit na zem, desku si nechte pod chodidly. Tak, položíme se. Takže máme opřenou hlavu, napřímenou páteř, chodidla jsou na desce, ruce máme volně podél těla. Zkusíme si zavřít oči a jenom chvilku prodýchat. Zkusíme vnímat, že při tom dechu se vyklenuje bříško nahoru, do stran a chce se vlastně i na té zadní části bedrech opřít. Komu by pomohlo, klidně si na to břicho položte ruce. Tak a přidáme si pomalu přešlapávání jednoho chodidla a druhého na desce. Tak zastavíme, rozložíme si opět váhu na chodidla a zkusíme se do chodidel opřít a povolit. Ještě jednou opřem a povolíme. Opřem chodidla a povolíme. Jo, teď bychom si měli dokázat vnímat, že ta chodidla jsou zase rovnoměrně rozložená na destičce pod patou, palcem i malíkem a budeme se věnovat oblasti pánve. Kdo zvládne, ruce nechte volně podél těla. Kdo by potřeboval se vnímat, co ta pánev dělá, tak si klidně položte ruce v bok a my si představíme, že máme pod sebou hodiny a budeme chtít tu pánev překlápět z čísla 3 na číslo 9. Takže se jdeme na 3 a na 9, na 3 a na 9. Zastavíme, srovnáme a zkusíme opřít naší pánev na číslo 12 na hodinách a překlápíme dolů na 6 a jdeme na 12 a na 6. Vrátíme se na 12 a překlopíme na 6 a zkusíme si zavnímat a nastavit pánev na střed. Jo, takže měli jsme 3, 9, 12, 6. Vždycky ta pánev byla vychýlená k jedné straně, tak teď si zkusíme zavnímat, že ležíme krásně uprostřed. Ruce si dáme volně podél těla, opřeme nohy do desky a pomalu zvedáme jíždě, pánev nahoru a pomalu vracíme zpátky. Tak máme zpevněný střed těla, nezadržujeme dech a jdeme nahoru a vrátíme zpátky. Jdeme ještě jednou nahoru a vrátíme zpět. Naposledy zvedneme nahoru a vrátíme zpátky. Si klidně zkuste na chvilku zahýbat pánví, jo, přes ty čísla na hodinách a ustálíme se ve středu. Pravá noha opřená, levou přitáhnu za koleno co nejvíc k hrudníku a pomalu vrátím zpátky. Druhá vystřídám a vrátím zpět. Vystřídáme každou stranu, ještě jednou. Tak, jdeme na druhou. A vrátíme zpátky. Po této úvodní relaxační a aktivační části budeme cvičit do stoje. Tak ve stoji si vyzkoušíme, jak jsme si zaktivovali střed
těla, takže se postavíme na desku, opět srovnáme chodidla, zlehka pokrčíme kolena, napřímíme, povolíme ruce, klidně nechte volně, případně kdyby potřeboval trošku větší balans, tak můžete ruce do strany a zkusíme si zatížit jedno chodidlo a jenom si zvednout dolní končetinu před sebe, jo, střed těla je zpevněný a vrátíme zpět a jdeme na druhou a zpátky. My střídáme. A zpátky. Dáme každou stranu ještě jednou. A zpět. Necháme si nohy na šířku, pánové, krčíme kolena, sedáme dozadu na židli, ruce jedou po stehnech ke kolenům, můžeme opět vytáhnout před sebe, stáhneme ramena. Tak, opět máme aktivní střed těla, jo, stabilní, zpevněné kyčle a pomaličku jedeme nahoru a dolů. Nahoru a dolů. A ještě jednou nahoru a dolů. Tak, když jsme dole, úplně povolujeme, vyvěšujeme ruce, hlavu, uvolním a pomalu se vracíme kulatě zpátky do stoje. A narovnáme.